protože se bojím Krausovi odmítnout cokoliv. Ne, ani v nejmenším. Tentokrát ne. Na Krause měl jednu, bych měl, jak dlouho to ještě hodlá dělat. Bych se ho chtěl zeptat. To se ho možná zeptám. Jako vždycky, nikdy jsem se na žádný natáčení v podstatě netěšil. Nikdy se netěším a většinou mám pocit, že to dopadne zle a většinou se taky nemýlím. Je to jedna z mála věcí, kdy mám vždycky pravdu. Teda.